Právě vaše město navštívil nejslavnější cirkus v Evropě, cirkus Humberto. Show, která vyrazí dech. V novém programu uvidíte špičková vystoupení na světové úrovni. Smečka somálských lvů, Hynek Navrátil junior. Odvážné triky na živé hrazdě, duo Rebel. Medvědi na koloběžkách a skateboardech. Nožní žonglér Ludvík. A pozor! Poprvé v České republice ojedinělá drezura 3 lachtanů pod vedením manželů Holšler. Ekvilibristika Hynek Navrátil junior. Drezura královských pudlů Zdena Humberto. Vzdušná akrobacie na létajících popruzích Ludvík. Smíšená drezura zeber a poníků Hynek Navrátil junior. Tanec hula hoop Marien. Ušlechtilí koně a lamy. Drezura velbloudů Hynek Navrátil. Žonglér smíčky Henry Palduson. Celý program vás bude bavit náš klaun Rico. A poznáte mnoho dalšího z cirkusového umění. Cirkusová pokladna je otevřená každý den od 9 hodin. Také můžete navštívit naši zoo. Na reklamních poutačích najdete informace o začátcích představení. Tento pestrý mezinárodní program a ještě mnoho více prožijete v legendárním československém cirkuse Humberto. Více info na www.cirkushumberto.com. Najdete nás i na Facebooku.